Ahoj, já jsem Richard a dneska si budeme povídat o Thajsku s průvodkyní a cestovatelkou Péťou. Nejdřív bych se rád zeptal, jak moc máš vlastně Thajsko procestované a jaký k němu máš vztah? Tak Thajsko mám procestovaný od severu až na jih, sama i s klientama. Vztah mám spíš k té severní části, protože tam je míň turistů, přijde mi to zajímavější. Jaké je v Thajsku počasí? Kdy se tam jezdí vlastně? Většinou je tam horko, to klima se dělí na sezónu dešťů a sezónu sucha, takže sezóna, kdy neprší, kdy je dobré tam jet, tak je většinou tak od listopadu do začátku dubna. A jaká místa bych měl v Thajsku určitě navštívit? Tak Thajsko je strašně pestrá destinace, takže záleží, co by se ti líbilo, ale já mám třeba hodně ráda sever Thajska, protože tam je krásná příroda, jsou tam kmeny horské. Co ještě mám hodně ráda, tak je třeba Ayutthaya, což je historické město, kde se můžete procházet nebo projíždět mezi ruinami. A na jihu určitě nějaké ostrovy, kde člověk může zrelaxovat na plážích a taky tam je zajímavá příroda. Thajsko je 6,5× větší než Česká republika. Jakým dopravním prostředkem bych se po něm měl pohybovat? Tak v Thajsku vším možným. Tam je ideální třeba v Bangkoku se pohybovat tuktukem, ze severu na jih se dá přijíždět třeba nočním vlakem nebo se dá přelítávat, pokud chcete být rychlí. Na severu je zase ideální půjčit si skuter nebo motorku a projet tam ty silničky. Co situaci vyžaduje, dá se jít vším. A co jídlo? Můžu se najíst i v pouličních stáncích, nebo bych měl pro jistotu vždycky zamířit do restaurace? Určitě na stánku. Thajsko je vyhlášený street food, třeba v Bangkoku najdete spoustu různých pad thai, nudlí, nebo salátů, nebo různých smažených věcí na špejly, grillovaných. Takže určitě ta hygienická úroveň není zas tak špatná na to, abyste se tomu měli vyhýbat. Je to určitě součást celé té zkušenosti s Thajskem. Thajsko má vyhlášenou kuchyni, jsou tam skvělé curry, polévky a podobně. Jsou před cestou do Thajska povinná nějaká očkování? Povinný není žádný, určitě jsou nějaké doporučení, ale to je nejlepší zkonzultovat s Centrem cestovní medicíny přímo tady v Česku. A jaký suvenýr nebo dárek bych si měl přivést? Nebo jsou nějaká omezení ve vývozu ze země? Tak co si dovést? Tak určitě curry pasty, abyste si mohli to dobrý curry vařit potom doma. Nějaký rukodělné výrobky, bambusové výrobky, dřevěné výrobky. Z Thajska se hodně vozí i oblečení. Co si sebou nevozit, tak je zakázáno vyvážet zobrazení Budhy, takže veškeré sošky, trička s Budhou ne. Dále pak zvířata nebo jejich části. Nevíte, kdy to může být chráněné, takže platí to i třeba na škeble. Péťo, moc děkujeme za rozhovor. Jestli máte i vy chuť vyrazit do Thajska, tak se podívejte na slevomat.cz/Zanzo. Máme tam pro vás připravené pobyty v těch nejlépe hodnocených hotelech. A v ceně máte kromě ubytování a letenky i cestovní pojištění a privátní transfer z letiště.